Já bych měl asi stručně, kdyby se náhodou stalo, že by někdo nevěděl, stručně s vaší pomocí zrekapitulovat, že vy jste pracovala jako novinářka v České televizi, v televizi Nova a teď jste byla v televizi Joj na Slovensku a tam jste byla jako vedoucí výroby, myslím, že jo? Ředitel výroby. Ředitel výroby. To je rozdíl tam? No tak já si myslím, že ředitel výroby líp zní. No to určitě. No ale vy jste kdysi začínala vlastně jako válečný zpravodaj z Bosny, že jo? To je pravda. To jste dělala, si pamatuju. Já si pamatuju, že byl takový záběr, jak nastupujete v maskáčích do letadla nebo co a letěli jste do Bosny. No ne, tak já jsem to považoval. To si pamatujete někoho jiného, já jsem maskáče nenosila. Víte, co to jsou maskáče? No tak umím si to představit. Je to taková zelená věc s fleky, aby člověk někde se zarovnal do terénu. Ano, no ale v Bosně jste byla jako zpravodaj, byla jsem v Bosně, jezdila jsem tam asi tak 5 let. No a dělala jste o tam tu reportáže. No to ano. A řekněte mi, jak se dělá ta reportáž takhle, když tam jste třeba. Já si na to vždycky koukám a mám ještě jiný televize, tak to můžu srovnat, že jo, od CNN až po naší. A jak se to dělá? Oni vám řeknou, hele, v 5 stůj u toho kopečku tam, nebo jak se to domluví, kde budete, aby teď se myslíte co, jestli zachytíte tu válku, anebo že vlastně stojíte někde a děláte nějaký rozhovor do televize z nějakého místa v té že Bosně? podáváte třeba nevím, do událostí a komentářů, řekneme, a teď zavoláme naší zpravodajce se Obzinové, která je v Bosně. Ano. No a jak se tohle udělá? Na to byly v Sarajevu v podstatě 2 místa, aby to vypadalo pro diváka dobře a musím říct, že někteří renomovaní novináři, zvláště z tehdejší západní Evropy, využívali jenom ta místa, v podstatě nechodili mimo objekt televize. A jedno bylo takový ohořelý autobus. Jo, to měli někde tam připravený? Jako... To tam bylo na takovém nádvoříčku v té televizi připravený ten ohořelý autobus. To tam měli na dvorku v televizi? Na dvorku. Jo, vedle figurínu jako mrtvýho. No takhle, tak to je zajímavý. Sem tam se dýmilo. Od tam dýmovnici budeme dělat reportáž, jo? A oni jaksi velmi expresivně tedy říkali, co se stalo ten den v Sarajevu. A druhá možnost, kterou využíval zejména jeden německý zpravodaj, který opět vůbec nevycházel z televize, ale ten vůbec nevycházel z těch bezpečných podzemních prostor. Ten se nechal převést z letiště. Ten se nechal převést z letiště transportérem do toho podzemí, tam pobyl asi měsíc a zase potom se vrátil vyčerpaný. A ten měl fantastický trik. On nechal ve střižně všechno tak jako pohasnout, zapálil tam 3 svíčky a tvrdil, že on tam šíleně trpí bez elektřiny a jako vlastně obětuje se pro ten národ, aby jim sdělil tu válku. A já jsem si vždycky říkala, že mu to ten německý národ žere, jak bez té elektřiny jim to tam vysílá. Jo, takový... Měl dělat jednou rukou dynamo aspoň. A to je pěkný, čemu si zasnou, rozsvíte svíčka, teď řekl, opět se vám ozývám tady ze Sarajeva, kde nemáme proud, akorát na to vysílání. A měl dělat nohou, že si šlape vlastní dynamo. No tak to je pěkný. A autobus ten se takhle nechal tam na dvorku, auto se točili teda tyhle. A to byste taky teda takhle dělala? Já se přiznám, že ten autobus jsem taky využívala, protože když už jsem měla někde stát, tak jsem nechtěla, když už tam stojíte půl hodiny, čekáte, až navážete to spojení s Prahou a podobně a podobně a podobně. No tak nechcete, aby vás zrovna nějaký sniper trefil, tak je lepší stát na tom dvorku u toho autobusu. No a zase je to divácky zajímavější, než když budete stát někde na chodbě. Že? Dobře, ale teďko mě ještě vysvětlete, to třeba oni teda vysílali měsíc od hořícího autobusu, to by bylo divný, ne? Že každý den ve zpravodajství hořící autobus. Takže kdy dohoří už teda... Šišmarja, to je azbestový autobus, nebo co? Jak dlouho se to dá dělat po takový autobus? Já si myslím, že strašně dlouho. Já si pamatuju ten autobus, že tam byl nejméně 2 roky. Co? To já netuším. Asi ho brali z různých úhlů a občas tu dekoraci pozměnili, jsem tam něco přihodili. A tak takový zpravodajství bych možná kysvet. No ale tak všichni to nedělají. Já si myslím, že určitě. Já vlastně ty zpravodaje, které jsem tam viděla, tak jsem si říkala, že to zvládne opravdu každý a že to není ani moc nebezpečný. No ale takhle to dělají všichni nebo většina? No, já se obávám, že teda většina. A já se obávám, že jenom pár takových nadšených pitomců, jako jsem byla já, tam dělali opravdu zpravodajství a ostatní, já musím říct, teda opravdu se jim smáli.
Jakože chodíte do terénu? Jakože chodím opravdu do terénu, jakože si nezaplatím malou ofenzívu. A co to je malá ofenzíva? No to se dá, dejme tomu $200, několika pitomcům z té válčící Bosny a oni udělají malou nebo i větší nebo střední ofenzívu podle toho, kolik jim dáte peněz. Střílej, sem tam hodí i granátem a vy to všechno natočíte. No tak vy si nachystáte kameru a oni vlastně si inscenují válku malou. Ano. A malou nebo velkou ofenzívu? Podle toho, kolik máte peněz. Nesmíte ale moc velkou, by se dostali do skutečné války třeba. Mohl by po nich někdo doopravdy střelit, mohl by se rozčílit někdo za kopcem. A měnějí se aspoň tyhle, co dělají ty malý velký, nebo jsou to taky tam mají svůj kancelář? Že jdete, kluci, jdeme dělat velkou ofenzívu. Vemte si uniformy, dneska ty druhý, kluci. Možná, kdyby ta válka trvala díl, tak by se to i stalo. Jo. No, ale oni jsou schopni asi dělat v obě strany, ne? Já si myslím, že určitě. Že jenom řeknete, dneska si vemte Srbsko a budeme dělat Chorvaty zase, jo? Určitě to šlo. Četl jsem někde, že vy máte strašně ráda